Zdravím vás, přátelé, u dnešního videjka, jelikož byl včera docela dost velký update, ve kterém nám přidali novej exotický revolver, mytický Primal AR-ko, který zatím nejde získat, plus na tom tajném ostrově se nám rozrostl hrad a můžeme tam získat kompletně zadarmo zlatýho skara. Takže vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, pokud byste mi chtěli podpořit, tak kód Alkan podtržítko do item shopu, a nebo kdybyste si chtěli koupit nějaký fajn stav na mém e-shopu, tak když tak první odkaz dole pod videem, tam můžete zakoupit jak můj stylový merch, tak i třeba tenhle vak, nebo vak, to není vak, batoh to taky není, ruksak, tenhle stylový ruksak, ruksako batoh, říkám tomu spíš batoh. Jdem na video. Tak ještě nám poupravili takhle barvu mapy, to je trošičku smut. Já jsem točil dneska první videjko a hned jsem se toho všimnul, ale nezjistil jsem žádný novinky, i když jsem tam získal toho zlatýho skara, který vypadá trošičku jinak, jo. Můžeme ho nazývat mytický, i když je prostě jenom legendární. Každopádně, já když jsem to hrál a točil první videjko, tak to pro mě byla novinka a nezjistil jsem si všechny ty informace, takže v zítřejším videjku se nedivte, že jsem z toho skaru tak překvapený. Teď jsem si všechno zjistil a na všechno se podíváme, všechno si zjistíme a ukážeme. Já už jsem to zjistil. Myslím, že v tomhle updateu mi brutálně dropou FPS, kámo, nevím proč, ale je to velmi nepříjemný. Je to v podstatě kompletně free zlatý skar, ale nikdy není nic free, jo, je tady pořád to ale. Vy jakmile ho vezmete, tak vlastně on je na podložce takový a jakmile ho vezmete z té podložky, tak po vás začne žena Oroskinu střílet a ta má právě Primal AR-ko, který ale ještě nejspíš nejde získat, možná to bylo dneska celý den bugnutý, uvidíme, jestli to půjde získat teď. Já si myslím, kámo, že no kam, podívejte se, kolik tam padá lidí. V zítřejším videu, který vyjde, jsem si říkal, tyjo, ono, že je 12 lidí a dojela první zóna. Nechápal jsem, teď už to chápu, oni všichni skočili tady na tohle místo a všichni umřeli. Plus, to je další bonus. Pokud vezmete Lara Croft, tenhle skin, který mám na sobě právě teď já, vezmete toho skara jako první, tak získáte na ní zlatý style. Ano, přátelé, slyšíte správně, zlatý skar. Zlatý style! Kámo, tak to ne, tak to je ha! No way. Hej, tak to je hustý. Všichni jak... No, kámo, to je hrozný. Jsi friendly? Na mě je friendly, protože já nevzal toho skara. Ona střílí jenom po tom člověku, který měl skara. No tak to je masakr, hoši, to je masakr. To jakoby nevím, jestli tam chci teď skočit. O, tak to bude hot drop, kámo, tam skočí polovina mapy minimálně. No, kámo, úplně se mi to seklo. Jinak mimochodem, mě to strašně připomíná Indiana Jonese, protože vlastně tam přeci jste dali goldy a vzali jste si nějaký ten kámen. S tím, že tady to můžete udělat taky, snad za 750 goldů, když vezmete skara, nebo dáte tam 750 goldů, vezmete si skara, tak ta orožena po vás nebude střílet. Ale jak můžete vidět, tady prostě chce každý kámo, tak to sem asi nemůžem skákat. To asi zbytečný. No tak, vybere si prvního mě, proč mě? Já točím! Ještě tam byl dneska Rift, ve prostřed toho castlu byl Rift, ale nevím proč, asi odstranili. Zajímalo by mě, jestli padá i to Primal AR. Dnešní update byl trošičku i zabugovaný, ale já si myslím, že oni to do 24 hodin fixnou. A hele, kašlem na to, jdem se podívat na ten exotický revolver. Pusí! Jinak mimochodem, abyste získali tu zlatou Lara Croft, tak musíte mít to skara kompletně jako prvního, musíte to vzít z toho kamene vy. Jo, protože když potom to skara získáte normálně od nějakého člověka, tak to neplatí, to zlatou Laru nezískáte. Ale můžete získat tady za goldy exotický revolver, který je za mě mega OP, pokud se umíte trefovat do hlavy, protože do těla dává jenom nějakých 24 damage, což je, nebudu lhát, nic moc až docela slabý. Ale jestli trefíte hlavu, tak dáváte 96. Což znamená, že stačí trefit double headshot. Ty krása, jo dobrý, já jsem si myslel, že má pumpu. Což znamená, že stačí trefit double headshot a je mrtvej. Ve většině případech teda, jo. Nevím, jestli dneska prostě tolik lidí to zaplo, aby si udělali zlatou Lara Croft, protože asi ji chtějí všichni. A tak může mít tam. Podívejte se na to, jo. Podívejte se na to. Tamhle vlevo prostě ono už umřelo skoro 50 lidí. Teprve teď se markla první zóna.
pokud je v tomhle updateu ještě něco novýho a já vám to neřekl, že třeba o tom nevím, tak mi to dejte dolů do komentářů určitě vědět. Hodil bych vám na to srdíčko, ale myslím si, že jsem zjistil teď kompletně všechno, co by tady mělo být v tomhle updateu. Hele jo, 90, kámo, jak ho to odhodilo? Kámo, 96 do hlavy, strašně moc silný. Hele, skvěle to vyzkoušíme tamhle na toho bota. Počkej, ono to nemá 96 na maximální range, tak to je škoda. Normálně do těla z nadálku to dává jenom za 13, to je docela slabý, na to, že to je exotika. Má to aspoň 100% hit, když si počkáte. Kámo, jak jí může trefit? No tak, jak jí může kreknout? Nemá horérka náhodou, ona to, ten mytický, to mytický AR-ko. Jsem na to popravdě dost zvědavý, jestli to až to přidaj. Kámo, to bude mega OP. Já když si pamatuju, jak byl ve hře mytický Scar. Fúha, to bylo tak dobrý. Kámo, tak to jakoby nedává to až takovej damage. To jako nevím, od čeho se liší oproti normálnímu. Oh my god, on už je tady. Kámo, děláš srandu? Kámo, 96, prostě jedna hlava, to je mega silný. Kde? Zlatá pumpa, no. Klasická zlatá pumpa. Já jsem si říkal, že nám dala předtím bombu. Podívejte se, jo. Ona dojela první zóna a ono, že je prostě 13 lidí. Oni prostě tam skáčou všichni. Oh no. To je o čem mluvím, kámo. Ne, on mi někdo vyžral. A to je ten Scar! To je ten Scar! Takhle vypadá. Ne, on má tohle. Ten Scar tam nechal. Mě by zajímalo, jestli když vezme ten Scar do ruky Midas, jestli zůstane jako Oroskin, anebo jestli se právě promění takhle do zlatý barvy. Trošičku škoda, že to nedává takovej damage do struktur. On to někdo podkopává, ne? Já jdu radši takhle dolů. Ty vole, kámo, 9 HP, 1 kill. Kde tady je ten rift? Pro lidi, kteří to nestihli. Hele, nevadí, nezdáváme se. Jako já si říkám, kámo, mám god landing, ale vždycky z těch 30 lidí, co tam padá, má vždycky aspoň někdo lepší, aspoň jeden člověk. Jako slyšíme vedle sebe, ale ne, tahle má úplně mnohem lepší. Mám ho! Mám ten Scar, ale já ho měl. Jak to, že mě se, já ho měl to, já ten Scar měl potom jako ve svém vrepu. To je divný. Jo, já když to hodím na zem, tak to vypadá takhle a když ho vezmu, tak mám normálně svůj vrep. Cože? Ona mi stihla ubrat. Rip můj aim. Kamo.
Normálně tady tu orofrajerku ani nezabili, ona tady furt je. Zkusíme jí sejmout. Aurelia. Tada, takhle. Pojď. Ne, to je škoda. To je škoda, že to nejde udělat. Ona má právě to mytický Primal AR. Koukám, že už si dala s tímhle mytickým Primal AR 2 killy. Spider Guardians Primal AR, ok. Kámo, to je neskutečný. Mamo, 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 mamo! To je v háji, sakra, ale chci to získat. Nechci nic říkat, ale myslím si, že mám God Landing. Kámo, jestli mě zabije tady někdo s M-kou. Proč jí nemám zlatou? No way. Ne. Já musel mít asi jiný style. Já jsem... To není možný. Já měl mít tenhle style. Cože? Já jsem to stejně netrefil. Kámo. Jakoby... What the hell? Kámo, ono hodně lar. Tam skáče a má stejný style jako já. Ne. Ale ona taky není zlatá. Jak to, že nebyla zlatá? Ty kráso, tak to je perfektní. Tak to je om. Kámo, to je tak uspokojivý tady to. Ne, počkej. Já tam nebudu jako první. Ale jestli tam bude zbraň, tak ho zabiju. Ne, to je medkit, tak těm ho asi nezabiju. Ne! Ty jsi jedna, vole! Proč nebyla zlatá, ale? Vole. Já už to tady dělám hodinu, kámo. Hodinu sem skáču. Ne. Prosím. Yes. Ja. Proč ji nemám? Proč ji nemám? Můžete mi říct, proč ji nemám? Kámo, tenhle update byl nejvíc zabugovaný. Kašlu na to. Mám nervy, kámo. Já tady skáču hodinu proto. Sebral jsem to dvakrát. Abych co? Abych měl prostě jenom zlatý Oscar jako prvního. Počkám, až to prostě nebude tak aktuální. Všichni proto nebudou skákat. Až potom to udělám. Jestli, kámo, ji teď nebudu mít v lobby. Dám to. Ty vole, ta pode mnou. Pojď. Yes, ty kráso! Konečně, konečně, konečně to funguje. Konečně. Tak jo, dámy a pánové, dělám to přes hodinu, jsem to dělal. Získal jsem to dvakrát a dvakrát se mi to nedalo. Nevím proč, prostě se to buglo, ale kámo... Finally mám zlatou Lara Croft, já jsem tak rád. Konečně. OK, hoši, sorry, že dneska to nezakončím vinem, ale ukázal jsem vám všechno, kompletně všechno, co se týče tadyto updateu, napište mi, co na něj říkáte, jsem trošku zklamaný, protože nebudu vám lhát, je dost zabugovaný. Poprvé, když jsem to zapnul, tak mi strašně dropovaly FPSka, ale čím víc her hrajete, tím více načtou texturu a je to lepší. Sebral jsem dvakrát s Larou ten Scar a stejně se mi nedala. Až teď na potřetí, já jsem teda jednou zkoušel video v customce, to šlo, tak jsem tomu dal ještě jeden pokus a jak můžete vidět, je to totálně zabugovaný, udělejte to radši třeba za 2 týdny, až tam prostě nikdo nebude padat. Bohužel ani z toho NPCčka jsem zjišťoval, nepadá ten to Primal AR, takže to je velmi velká škoda, nicméně dneska se musíte obejít bez vinu. Zítra vás čeká pěkný vin, budu moc rád, když na tato video hodíte like, popřípadě odběr se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka. A jak už jsem říkal, můj kód je Alkan Potřítko, anebo první odkaz dole pod videem, tam můžete zakoupit můj stylový merch a druhý odkaz dole pod videem, tam mi dejte odběr na můj druhý YouTube kanál. To bude už pro dnešní videjko opravdu všechno a já se s vámi loučím. Pokud jsem něco myslím, tak mi to napište dolů do komentářů, prosím. Čau, čau.